Hello, my name is Brad Pitt. Já být ufon. Fine. Proč nám kradete jídlo? To být pro bezplanetec. A bezplanetec je jako co? Bezplanetec být tvor, který být vyhnán ze své planeta a bloudit ve vesmír. Aha, ale proč ho teda kradete? To jsem nepochopil. To být na velký vesmírný koláč. Charita. Chápat? Počkat, proč kradete lidi? My lidi nekrás. A sakra. 10, 9, 8, 7, 6. Právě jsme svědky, jak slavný Brad Pitt vystupuje z rakety. Povězte, jaké to tam bylo? Aha, no, bylo to super. A proč kradou to jídlo? Pro charitu, ale zbytek si nepamatuju. Ale lidi nekradou. Já nevím, co mám dělat. Zmizel mi manžel. Stěkal si dítě. To není možný, nemá nás nikdo vyživit. Já nevím, co mám dělat, nevím, co budu dělat. Kdysi dávno jsem vyšetřoval případ o záhadném zmizení zajíců a lidí. Zatím vším stála gigantická učitelka. Jmenovala se Gabriela, ale všichni jí říkali Velká G. Co potřebuješ, zajíci? Dokážeš vynalézt něco, co zabije masožravku? No, ano, měňavku. Ale měňavky jsou mikroskopické. Gigantická měňavka ne. Vážně? Díky!